Ahojte, vítejte u Žanetky, tentokrát v mém soutěžním videu o výlet do New Yorku s Maybelline New York. I dívka znamená pro mě být sebevědomá a cítit se skvěle ve své každodenní aktivitě a přitom vypadat dobře, stylově a originálně. Můj oblíbený make-up od Maybellineu je Affinity Tone, protože je lahoučký, kryje tak středně a splňuje moje požadavky na každodenní použití. Co se týče pudru, používám od Maybellineu Affinity Matte. Je lahoučký opět a krásně matuje a fixuje make-up. Dále na mém it looku nesmí chybět tvářenka. Používám Maybelline Face Studio Blush odstín Pink Amber. Dodává pleti rozjasněnou barvu, přitom velmi přirozenou. Obočí jsou na mém it looku velice důležité. Používám MasterChef Brow Pencil na doplnění mezery mezi choukama a hezky definuju tvář. Jsem zvlášť zamilovaná do Maybelline Color Tattoo, který funguje skvěle jako krémový oční stín a také jako podkladové báze na oční stíny. Pro tento look jsem spíš zůstala u švestkového vínového odstínu. Jako podklad mi funguje skvěle tuška Color Drama v odstínu Very Much. Moc vám děkuji za sledování mého videa, doufám, že se vám líbí můj it look a budu se těšit na příště. Naschledanou, ahoj!